A musíš to něčím podložit, až to víš. To jakoby nebylo tak skocen. No takhle ne. Takže ahojte u dnešního videa. Dnešní video bude reakce na starý trénink můj. Jsem tady hezky s Ali a jsem nemocná. Mám hrozný hlas, je mi blbě. A jdeme se teda kouknout na můj drezurní starý trénink, který je starý 2 roky. Je to v soukromých, takže... No, takže jdeme se na to vrhnout. Mí k tomu volný přístup, takzvaně. Ano, protože to je fakt hrozný. Ještě jsem k tomu dává nějaký komentáře, nevěděla jsem to ty 2 roky, protože je, i když jsem to, když už jsem to vydávala, tak jsem se za to stydila, takže super. Ahoj, ten. Jako první se vám chci omluvit za vše možné zvuky. Jako v předešlém videu. Co to? Ale ještě předtím, než začneme, vám dám sem fail, když jsem to natáčela poprvé, ale bylo tam špatné světlo. Co to je za emoji? Samsungový? Já to si pamatuju, já jsem úplně spadla. Jo, teď už vážně jdeme na to. No, takže tohle to bude teda drezurní trénink. Pardon, že... Jsem na těch špičkách, mě úplně líto, já jsem vůbec nic nemohla, to je ona, neviděla. Ale ona totiž, že nemá ráda drezuru, takže proto. A no, za ten by mě Nix vyhlásila ráně teďka. No. A to moje poklona je to jasné. Někdy, že ty otěže v jedný ruce. Už se vrhám na kůl. Ani že mám bejč už v té době. No jo. Kama, to budete takhle komentovat, abyste to líp pochopili. Kama, třeba ta bunda mi je teď úplně malá. No, teď neposávám. Bylo mi nějakých... Vypadá to, jak vypadá. 10? Jako tak se nechtěla a dělala jsem to na poštěci. Teď jsem nacválala. Šiš, jak to na těch špičkách, to je smutný úplně. Můžu nějaký slova, ale nejsem drezura. To se trochu změnilo. To se mi tak líbí, že jsi říkala, že to, že budeš dělat drezuru. Ale přitom, že se pak řekla, že vlastně Apple nerada dělá drezuru a že to nemá ráda. Ale já jsem neměla s kým jiným to dělat, že jo, tu drezuru. No, to je problém, s Moonem to by bylo. Ježiš, co to je za co, ale nechám to tady. Já se prostě už to dobu rhla do kroku. Počkej, jdeme si kouknout na ten cval, jo, jdeme si teda do zpomalenýho záběru. To není až tak hrozný, nebo jakože já jsem totálně na špičkách. Já to jenom vůbec jakože prostě nezvedáš. No je to takový strašně malinký, no. No proč jakoby nezvedáš nohy? No, vypadá to trochu divně, no. Jak jsem přišla do toho kroku. A teď jdu na... Diagonálu změnit směr, ale začala se počít, co to bylo. Začala v polovině dělat diagonálu. Jo, koukej na to. Teď jdu na... Jdu do strany. Co? Počkej, já jsem diagonále řekla, že jdu do strany. Teď jdu na... Teď krokuju. Nebo krokuju. A já jsem se ani nevyměnila, že jo, ty otěže a držíme furt týhle ctý ruce, to je hrozný. Nikdo nic neříkám prostě. Jsi jenom krokuješ, no, nech si tě stříhání. Aha. Jde dresovat. Jde zádu, nebo jakože pod soule. Mm-hmm. Ona se tam lehká týkala, že? No teda nějak jsem to neviděla. Hele, z kroku, ne ze zastavení, nebo se to mi nacála, jako no. Na to, jo. Okej, tak dejme zacouvala, trochu hodně kroku, ale v pohodě, jo. A teď mi nacválala na blbou nohu. Jo, kontra. Sestava jsem si vymyslela. Já jsem to vymyslela za jakoby pochodu. Já cválám na blbou nohu. No a cválám. Já jsem cválala prostě jenom na jednu nohu. A teď končím. O, a počkej, to vypadá trochu dobře. Že, ale nemá úložiště, takže se omlouváme, když tak, jestli se pohla kamera, ale pokračujeme, jo? Takže není podle, já nevím, něčeho. Jak tam má tu rukou a dá. No a cválám. A baví beče. Teď konc a teď konc? A tak jako schromáš. Jdu na pasáže. Pasáže, jo. Ty vypadá jako fakt jako výborně.
Ty jsi ta ta diagonál je fakt hrozná. Vypadá to spíš takový zvláštní kus a teď skulusám. A proč ta ruka, to je fakt hrozný. Teďkon jsou po straně kroky. Dobře, když jsem dresurák, no. Tady úplně vidět, jak nohy snědala dílo. Počkej, to co? To měl být přeskok, nebo? Počkej, OK, jo, tohle to je jako, že jsem si změnila směr? Kroky. No. Asi ne? Ne, já jsem přešla. Tady úplně vidět, jak nohy snědala. OK, a teďkon jako diagonála. Počkej, já se to potřebuji zpomalit, já to nechápu. Já jsem prostě schromážděla najednou, z ničeho no, nic. Pak jsi nacválala. Jo, teď jsem nacválala na blbou nohu? Nebo co? Kous. A teď jsem přešla do kroku. A teďko znovu jdu do kroku. Znovu. Já vám někdy jakože ukážu drezuru s jiným koněm, protože kterýho se vyrábím. A po fakt jako, nejdřív jako měla to vyráda, a teď jdu na Piafu. Piafu? To je pasáž nějaká, ale co ta ruka? A teď jdu doprostřed, abych to viděla. Jinak, počkej, co? Jako vyráda, ta ruka, vidíš, jaký tam, a tam je byč ještě k tomu. Piafu? To je pasáž, asi dejme tomu, jo? A ta ruka, a teďko se jako Piafa. Jinak bych nešla doprostřed. Musíte vidět, jak jsem to nechtěla dělat. No. To PF jako nejvíc. Ta ruka? Počkej, co? Počkej, to si musím dát ještě jednou. OK, ta ruka, jo? Co to je? Ještě jí držím v jedný tý. Já jsem nevěděla, jak na to. No. A teď jdu, jo. A teď jdu na to, wow! Mňam? No. No, teď to dělám jinak, jakoby aspoň jsem nebyla úplně na špičce a jakoby dávám tam pravý úhel. Ale jako ta Piafa není tak hrozná, jako. Není tak hrozná, no. Ale jakoby je to takový... Dobrý. Jo, Apple to nechtěla dělat, proto to vypadá špatně. Teďka zkoušu. Já můj klus. Teďka zkoušu. Kámo, Western? Co se tam zandala, vidíš to? Teďka zkoušu. To byl malý kruh? Já jsem to jako malý kruh, ale to je nějaký. Já nevím, jak se to jmenuje. Jak se to jmenuje. Počkej, cože říkal? Teďkon zkoušu. Teďkon dělám takový jakože mini otáčky. Já nevím, jak se to jmenuje. Asi pirueta to nějaká měla být. Pardon, ale vůbec si to nejde, takže to nekomentovat. Teďkon zkoušeme furt. A teďkon jsme nacválali. A teďkon se jako jdeme do oblohu. Pardon za moje pospisování. Fakt svalá jen na jednu nohu vždycky. Proto vás tam mám ten moment. To bylo jako, že malý kruž, no. Trošku větší zase než malý. A teďkon už jsem šla do klusu. A konec? To je konec. Tady je ještě, jak dávám Apple jabku, který tam nejde vidět. Cože? A jí ho tam, ale ona se tam nejde vidět, takže... Proč se to tam dala? Ale, já jsem jí totiž vyrobila to, já jsem jí vyrobila jakože z papíru, do toho jsem dala vatu a jakože obarvala jsem ten papír a bylo to jako jabko. Tak jo, doufám, že jste si video užili a příště si připravím už outro a intro. To je super, no. Tak to je... Jsi neřekla ani ahoj? No jako, dobře, kdyby se to měli zhodnotit, jo? No. Krok... Jakože krok asi jako v pohodě, no. Jako ten krok v pohodě, ale já jsem tam furt byla na tý špičkách, no, vidíš to? Jako... Jo, ty jsi ani nedošlapala. Ne, já jsem to fakt nedošlapovala. Já jsem myslela, že prostě tak to má být. Jako, ještě že... ta ruka, tak to je fakt extrém, jako ta ruka. Ježiš, tak to mohu dělat. A cválání na blbou nohu? Jenom na jednu nohu jsem cválala. To je fakt taky hrozný. No a pak znal s tím drzůře.
co to je? Ty prostě když jsi šla, tak jí takhle se dá bič. No ale... Jako to bylo asi nejlepší, ta pasáž, dejme tomu, což je asi schromážděný klus. Pasáž nebyl pijafa. Ale jakože tam je pasáž byl schromážděný kus, takže, no, dobrý. Vypadá to spíš takový zvláštní kus a teďkon z klus. Ale můj klus, to, co to bylo, koukej na to. Koukej, tady dělám asi tu pasáž. A tady klusám, jo. Proč to je tak za sebou? No teda. No já myslím, že to pro dnešní video stačí. Pokud byste chtěli nějaký další videa, který mám v soukromých, znovu jako zveřejnit a reagovat na ně, tak určitě sem dejte like, napište komentář a my se tady s Ali loučíme. Ahoj. Ahoj.